se. Pane Sládek, no. Dýchejte si hezky zhluboka. Hodně si dýchejte zhluboka, ano? Jak se jmenujete? Jak se jmenujete, pane? Sládeček. A myslím si skutečně, že člověk má žít naplno, každodenně a bez teda takového filozofování o tom, jaký má život smysl. Máme se snažit na smrt nemyslet a když, tak se na ní klidně a rozumně připravit. A zachovat vždy rovnováhu ducha. Pane Sládeček, už jsme vzhůru. Tak trošku, že? Dýchejte si hezky zhluboka. Povězte mi, jak se jmenujete, ano? Sládeček, křestní jméno. Jak, prosím? Karel? No, dobře, už víte, jak se jmenujete. Tak si hezky zhluboka dýchejte. Ano, no to je trochu otlačené, to nic není. Ale otevřte oči hezky, no. Otevřte oči. Dejte si ručičku takhle. Hezky si zhluboka dýchejte, ano? Hezky zhluboka. No tak, už nespíme. No, řekněte nám, jak se jmenujete. Jak se jmenujete? Jak se jmenujete? Pane Merky, zkuste zvednout hlavu hezky. Pořádně a hodně moc. Hezky, tak. Tam pošle takový chvilka máky nepravidelný. Řekněte nám ještě, kde bydlíte, pane Merky. Vzpomínáte si? Chvilka je. Ano? Ta chvilka je tak něco. Hezky otevřít ústa. Hezky ústa otevřít. Hezky. A vyplázněte hezky jazyk a hezky dýchat. Hezky zhluboka. No. Tak. Přijdou-li nemocní do nemocnice, zejména mladší, kteří byli předtím zdraví, velmi často si uvědomí teprve na tomto místě dary života a radost, kterou poskytuje zdraví. Teprve nemocný člověk náhle v plné síle si uvědomí krásy a radosti plného života. Je také zvláštní, jak si v nemocnici teprve mnohý nemocný náhle uvědomí změněnou cenu hodnot. Věci, kterým přikládal dříve velkou důležitost, se mu jeví naprosto malichernými a podřadnými a naopak věci, které pokládal za samozřejmé, začne považovat za velký životní dar. V první řadě bych chtěla žít, poněvadž čekám vnoučata, tak abych je mohla vychovat. To jsou první vnoučata vaše? Od druhé dcery druhý. Ano, a budete se o ně starat. Ano. Co to je smrt? Nevím, protože nevím, co to je život, ale myslím si, že smrt je součást života
A bez smrti ztrácí pojem života vůbec jakýkoliv obsah. Smrti se nebojím, protože myslím, že dokud budu živá, nebo takhle, dokud budu zdravá, tak nemusím mít, to je hrozný, že jo, to je těžký představa smrti vlastně. No tak chcete-li vědět, co je to smrt, no tak podívejte se z medicínského hlediska odborného, že je smrt nezvratná zástava všech životních dějů a funkcí. No, má se bát smrti. Na to je těžko odpovědět. Snad za svou osobu bych mohl říct, že se smrti nebojím. Smrt je zánik hmotného života. Tak co, už jste hore, pane Micka, jo? Ano, a bolí to? Bolí to. A kolik je hodin, víte? No, měl jsem asi tak kolem 9. Jo, kolem 9. Říkala jste, že jsem asi hodinu, tady hodinu měla teda operace, Jo. tak to může být takových 12 hodin, no. A bolí to moc? Bolí, no jo, tak to přejde. Dostanete injekci za chvíli a bude to dobrý. Naděje je poslední, co v člověku umírá. Já myslím, že otázka po smyslu života je jaksi nelogická. Protože sám smysl, to je pojem, který nemá přesný obsah. Já si jenom myslím, že život má být dožit a v tom je teda, když používám termínu smysl, v tom jeho smysl. A jakýsi další imaginární, mytický smysl nemá, než v tom, aby byl dožit. Smrt je prostě konec a toho se nelze bát. Čeho se člověk může bát, je snad život sám, nebo některé jeho části. Bolí to? Nebolí, paní doktore. Tak trošičku Tam je to v té ráně, cítit ještě ano, ano. po té operaci. A tady ze zad? Ne, to Ne, nebolí. tam to není vůbec citlivé. Ne. No tak Jen to v té dneska, ráně. tam je to ještě bolestivé. Ano. Si to ještě spočítáme. Vypadáte dneska moc pěkně. Ano. Jsem blečí, paní doktore. No, jste blečí a máte hezkou barvu, Je. taková jste růžová, dobře vyspala. No. Ano. Já se musím trochu napít, já mám stále Bolesti vyschlo. jste měla? Paní doktorko, jen tak na omdlení, na zvracení. Ano, ale bolesti vyložené Ne, po té ne, injekci ne. přešly všechny Je bolesti. potom dolcinu, paní Ano. doktorko, to je úleva. Ano, takže je to Báječná, lepší, podstatně ano, lepší. Dívám-li se v nemocnici každý den na nemocné a umírající, uvědomuji si smysl života v tom, jak čelit lidskému sobectví v jeho nejrůznějších podobách, u našich blížních i v nás samých, a jak se snažit každý den prokázat trpícímu člověku dobro. Víte, my v životě, v naší práci vidíme spoustu bolestí a utrpení a tak si častokrát myslíme, jak lidé si strpčují zbytečně život malichernostmi a hloupostmi, které by se daly podstatně a velmi jednoduše vyřídit. Když jsem šla na tu operaci, tak jsem si vlastně uvědomila, že člověk vůbec nic neznamená. Když mě dali tu injekci a upadala jsem do té tmy, a pak, když jsem se zase znovu probudila, tak jsem měla strašnou radost, že zase uvidím děti. No, víte, on při takové déletrvající chorobě nebo eventuálně při chorobě, která pravděpodobně i podle názoru toho pacienta neskončí dobře, tak ten pacient se jednou určitě zeptá toho lékaře,
proč to má být právě já, že, který tak trpím, no.